Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 56, 66, 20, 54, 22, 46, 78, 71, 12, 50, 7, 34, 74, 3, 9, 73, 69, 28, 60 a číslo 76. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 0, 8, 6, 8 a 4. Výhercům blahopřejeme.